Jestli tam něco je nebo není. Jo! Koukej na to! No je tady něco. Za prvé budem dělat nejmenší až do větší. Toto je nejmenší, tak toto začneme. OK, koukneme se, co je tady. Mami! No co tam je? Yes! To, co jsem viděla. Mám novej čip. Mám krásný. Puppet chip! A s tím je toto! Já mám nový jednorazový! Ukaž. Toto? No. Na chip. A to dáš na nový puppet chip. Tady, vidíš tyhle puppety? No, co si. No, ještě se to je dobrý, podívej se, co tam je dál, co donesl. Nejmenší až do větší, toto je nějaká. Podívej se hlavně, pro koho to je. Adélka. No, výborně. To je moje. Tak rozbalíme. Tady je. Já nevím, co je to. To je nějaký papír. To je zase pro to, ale to
Přečti to. Přečti to. Co to je? Musí být o... Toto přečti. Toto přečti. B, ty... B, t, lem, p. Betlém. Betlém. To je od Pána Ježíše, jak se narodil, to je krásný. Největší až to větší. Jú, já jsem si takhle dva. Co si? A počkej, no podívej si, jestli to tvoje. A bylo to krásný smajíčky. To vypadá jako smajíčky, co mi dělá mámka tady trochu. Co to bude? Opěla, to jsem chtěla, husí! Jo, jak miminko dělali? Lidské tělo. Jak dělali miminko. Tak to ne, to je úplně jiný. To je zase jiný level, a to je holka? A to je holka. A to je co? Už vím jak. Svět. No, to je krásný. Tak jo, nejde. Ideál, Bobe. Jsem jistá, já jsem jistá. Podívej se nejdřív, než budeš otvírat, pro koho to je. Pro koho? Pro mě. A já se tu těším, že na mě Ježíše nezapomněl. To se podívej, ne? O, počkej, ty to máš. Máš, jsme si nějaký papír tenhle a na to jako vezáš to do toho. Já nerozumím. Co se pak podíváš? Já nevím. Hele, okay. Jsou barvičky, že? A děláš tak je to velký. To je menší, to je menší. To je menší. Okay. Podívej se, pro koho, a pro koho to je. To je? Co tam je? Tam je M. Tak to je pro koho? Kdo začíná na M? Maminka, to je maminka. Stíhlátko. Taky! Ale dívej, já taky budu rvát úplně. Jo! Je, dívej. To je krásné. To je krásné. Fakt. Kouřím se, co je tady? Tady to pamatí. Konečně můžeš to užít. Co hned zítra bereš, ne? No, je to pro tebe! Ale tam je, a co tam je napsaný? Adelko, co je tam napsaný? To je maminka a kdo? Monička. Monička. Já tu nejsem. Jo? No, to si. Monička! A toto? A já mám takovou mega obřímní kosičovou. Co to je? To je. Dívej se, jakou mám takovou krásnou. A tady je další Monička. Podej to i tatínkovi, jak to rozdělá i táta. To je tátovo, to máme dohromady. Tak jo. Táta to rozbalí. Já chci taky škubat. Škubaj. Jo, ty... Ty má... Táta má tři. I tohle je pro tebe, no. Tak. Aha, jo, v tom budeme spínka, dívej, takový krásný oblečení. To je Monička, ty zbalí střeky a odpačí. Mám on rovnou. Já tak jdeme dál. Adelko, a pojď sem, tady toto mi podej, podej pytlík, tam ten pytlíček podej. Tohle se vůbec nechce ukázat. A tohle. Musím tam, co to je. Je to tam vůbec napsané. Je koření. To je tam napsané. Koření. Adélko, to je pro mě? Ano, Adélky. To je ten o toho borce, co říkal. A dívej, tady máme ještě takový pívečko. To je pro mamu.
Těšíte se na dobroty? Dej to domů. Teď to jdou, ne? Jak se to jmenuje? Ice cream maker. Je toto. Počkej. Nejdřív ty papíry dáme pryč, jo, co jsou po zemi. A to můžeš dneska už stínkat. Jo, ty můžeš stínkat. Jo. Mám nějakou igelíčku, co tam dá za všechno. Tak já jsem dostala hloka. A ukaž mi to, jak to je vůbec. Yeah. Ježiš, ty budeš jak noční obloha, hvězdičko. Já. Ale ty to je hvězdička. Já už to vypínám.